Mostecká Matilda a její okolí se stalo dějištěm 20. ročníku cross triatlonu Most. Přes 200 sportovců čekali vod jezera, okolní stezky na horských kolech a také výběh na mosteckou dominantu, hrad Hněvín. Plavání 400 metrů, kolo 15 kilometrů, takového hravýho. Hodně jsme využili trasy extrém bajku z KLK kluků a běh 5,5 kilometrů, který je úplně nově, už se nebíží po rovince, ale nechal jsem závodníky a tím jsem si i splnil sen, nechal jsem je na Hněvín a zpátky. Závody pořádal Krušnuman triatlon tým Litvínov ve spolupráci se statutárním městem Most. Matilda je ideální zázemí pro tento typ závodu, to znamená Xtery. Tím, že Xtera je závodní, nebo terénní spíš závod, tak je to tady ideální a samozřejmě letos je to zpestřený výběhem na Hněvín, což si všichni určitě užijou. Plavecká část se startovala rovnou z vody. Na závodníky dohlížela vodní záchranná služba Most, díky které vám také můžeme přinést záběry na závodníky přímo z vody. My zajišťujeme hlavně tu plaveckou část, kdy tady máme dvě lodě, vodní skútr a ještě tam jsou dobrovolníci na paddleboardech. Na břeh pomáhali plavcům pořadatelé, zapojil se i primátor Mostu. Následovalo rychlé obutí a z depa se mohli na kolech závodníci pustit do terénních kilometrů. Před vběhnutím do depa bylo zapotřebí včas seskočit z kola, na což dohlížel rozhodčí. Závodníci v horku neodolali krátkému osvěžení, aby se poté mohli vydat na náročnou část terénního triatlonu – vrch Hněvín. Po jedné hodině, 11 minutách a 34 vteřinách jako první proběhl cílem Tomáš Strnad. Sice závod byl kratšího charakteru, ale o to byl to intenzivnější zátěž, takže jako bylo to velmi náročný. Bylo docela teplo, ale nebylo to tak hrozně, jak jsem si myslel, že to bude, ale krásný a těžký. 1:27:35. Takový čas potřebovala na zdolání těžkého závodu první žena. Obtížně bylo to počasí, já nemám moc ráda vedro, ale bohužel nepřijela úplná konkurence, co v Česku je, takže to bylo o to jednodušší, ale to počasí dalo zabrat a ta nová trať, ten výběh na Hněvín taky. Jste fanoušci obtížných závodů? Další extrémní triatlon se koná 20. srpna na Klínech.